Musíme se spojit s Monikou. Moniko? Jste tam? Jste tam? Moniko? Haló? Haló, jste tam? Haló? Monika, není. No, první psa mi řeklo, že nemám covid, druhé mi řeklo, že jsem pozitivní. No, jasně. A třetí řekne, že jsi těhotný. Jak se schovávat do té skříně vždycky, jenom vykukuje s tím foťákem. Já jsem jak paparazzi, že já uvidím ducha, až přijde, tak ho vyfotím a uteču, on si nemůže nic dělat. No, a já koukám, že jsem viděl skrz tu skříň. Tak chceš bodnout. Maria. Jo. To by asi byla blbý, co? To se tam z toho zeřítilo. Čekaj, nějaký... Sit and chat here. Sit together. Ah, jasně. Proč si... co se to tady děje do háje? Co to je? Všichni si fotí celebrity, všichni to dělají na záchodě a tohle tady spí. Co to je? To ty jo. Porvání, porvání! No. To jsem měl jako dělat co? Někam. Do slova, ale do písmene, do... Mm-hmm.